Hráčem dnešního zápasu byl za nějakých 30 minut, které strávil na trávníku, Jan Matoušek. Honzo, cena je vaše. Asi malá útěcha na to zranění. Tak samozřejmě, tam jsou nejdůležitější to, že jsme to dokázali otočit, že máme bod. Myslím si, že tam byly šance na toto i otočit celý v podstatě, ale škoda, že nám tam nepadl ten třetí gol. Vy jste v okamžiku, kdy jste nastupoval na hřiště, tak jste se tady o něčem bavili s Adamem Hločkem. Můžete prozradit téma toho rozhovoru? Tak Adam mi říkal, koupni na ten dres, protože vyhrál krále asistencí a já jsem mu říkal, že stejně má furt méně gólů, jak já. Na druhou stranu on se vám díval na záda ve druhém poločase. Ta vaše rychlost je neuvěřitelná. Byla to věc, se kterou vás trenér Rada posílal na hřiště, že prostě pohyb vám v prvním poločase chyběl jako obecně Jablonci? Přesně tak. Nejenom mě, ale i Chrama. Chram je taky rychlej a myslím si, že to účel splnilo a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Pojďme k té nešťastné situaci. Vy jste se tam chytil za zadní stehenní sval. Na první dobrou to vypadalo hodně špatně. Byl jste ošetřován, ale pak to vypadalo, že jste to chtěl zkusit. Tak jaká je pravda? Tak chtěl jsem to zkusit, ale lavička si usoudila, že radši to necháme být, aby to nebylo nic vážnějšího. Já teda doufám, že to není zase trhlina, ale to ukáže se až vyšetření. Co se týče vaší sezóny, tak není to úplně příjemné. Díváte se na zápasy z lavičky náhradníků, přesto je ve vás takovýhle potenciál. Jak to koušete? No, já bych neřekl z lavičky, já jsem byl teď zraněný a seděl jsem dva zápasy. Teď jsem hrál půli 30 minut, ale tak samozřejmě se to kouše těžko, jako v ostatním klukům asi. Každý, kdo hrál fotbal, tak ví, jaký to je. Když jste dal gól, hned po minutě a půl přišla nějaká odveta od Adama Hloška? Ne, ten už nic neříkal radši. Děkuju. Děkuju.